Ahoj, lidi! Tak, zkontrolujeme zvuk, jestli funguje. Zvuk, jestli funguje. Funguje, výborně. Tak, jsem rád, že jste dorazili. Vypadá to, že vás tady dneska bude hodně a myslím si, že to dneska bude stát za to a bude to hodně výživný, protože se podíváme na upíry. Jenomže, posunem to o kousek dál. Minule, když jsme se bavili o likantropech, respektive předminule někdy, tak jsem vám k ty likantropii řekl taky nějaký informace okolo. Nějaký, nejenom to, jak to je v D&Dčku, nebo v Jeskyních a dracích, nebo tak, kde to zrovna máte, ale řekl jsem vám něco i o historii, jak vlastně vzniká likantropie, odkud to je, z čeho nějaký vere, likantrop a takovýhle věci, vlastně názvy vůbec vznikly, odkud pocházejí, latina, stará řečtina a tak dále. A dneska si myslím, že to dotáhnu ještě o kousek dál, takže se mnou vydržte, protože samozřejmě zaměříme se na upíry ze světa D&Dčka a jak v pravidlech ze světa jeskyní a draků, jak s nima pracovat a tak dále a tak dále. Povíme si, jak s nima může pracovat PJ, povíme si třeba, jak s nima můžou pracovat hráči, jo a tak dále. Ale nejdřív bych chtěl probrat taky nějakou teorii k těm upírům a myslím si, že to bude hodně zajímavý, protože začneme samozřejmě všeobecným nějakým názvem upír, vampír a tak podobně, ale potom se dostaneme k dalším historickým faktům. Takže vám dneska prozradím, jak například upíři souvisejí s mistrem Janem Husem. Skutečně tam takový vlákno linka je a není to mytologie, je to faktografická záležitost, jak skutečně česká historie má propojenýho mistra Jana Husa a respektive některý lidi, kteří se kolem něj pohybovali dokonce s legendárním Drákulou, již jedním z nejznámějších upírů. A pak se taky dneska podíváme na nějakou inspiraci filmovou, odkud čerpat nápady na upíry. Jo? Takže z tohohle hlediska si myslím, že to fakt mohl být výživný díl, nabitej, zajímavý, zajímavýma informacema. A projdeme si to vlastně komplet všecko. Já tady mám trošku nějaký taháky povotvíraný, abych neplácal nějaký blbosti, abych se někde nesplet, protože spoustu těch věcí jakoby v hlavě mám, ale tak jako namátkově, hrubě. A kdybych chtěl říct nějaký letopočet nebo něco takového, tak abych nevařil z vody, neplácal nebo netypoval od boku. Tak, co pak mi tu píšete? Takže zdarec bráčio, jak je? Skvěle. Pořídil jsi z Assassinvestu. Super. Barbarian, tak plán, kde co najdu, tak jak si první kostky na své povolání. Držím palce, Obi-Wan, ahoj, Evelí, čau, vítám tě u nás. Poprvé četující HDXX. Ahoj, dá. Ty vaše přezdívky, kdo to má to? Rovna do pusy. HDXX. Bráčil se má fajn, Everly taky, Henda, čau čau. Vigi Migi Tigi, už víme, že mu máme říkat jenom Tigi zkráceně, zdravím, Menfrus, ahoj da. A Henda tady má odhalení, mistr Jan Hus stále žije a je upír, ne tak docela, ale možná k tomu měl blízko. Možná k tomu měl blízko. Takže vrhneme se na upíry. Samozřejmě, pokud budete mít nějaký dotazy k čemukoliv, ptejte se, budu odpovídat. Ještě tady trošku upravím svůj ksicht, abyste viděli text v pravidlech. Abyste to neměli zakrytý. Když to otevřu tady a posunu se dolů, třeba sem. Tak ještě zkontrolujeme, jo, dobrý. Texty tam jsou mimo chat. Tak. Jaký máte vy vztahy s upírama? Máte rádi upíry jako monstra? A nebo to jde zatím mimo vás? Máte nějaký oblíbený bytosti upíří? Prosím vás, kdo mi sem začne psát věci o stmívání, tak dostane ban asi.
Ne, dělám si legraci, samozřejmě, jestli budete psát o smívání, tak klidně pište, pokud to je váš oblíbený film o upírech. A já jeho velký fanoušek nejsem, ve chvíli, kdy se upír objevil na slunci a začal zářit, tak jsem to asi stopnul nejradši. Ale dostaneme se ke spoustě dalším věcem. Buffy, nejoblíbenější film na seriálu jsou upíři. U mě to bude asi složitější. Já mám rád docela Underworld, i když chápu, že to je hodně, hodně taková akčňárna. Ale líbí se mi ta stylizace, docela dobře se u toho bavím. Takže Underworld s tím nemám žádný problém. A k nějakým dalším filmům a tak se dostaneme časem. Buffy, jasně. Buffy to je taková klasika. Klasika, až je škoda, že neudělali nějaký pořádný akční remake. Tak. Interview s upírem, na to jsem chtěl taky zmínit, to je taky klasika, ano. To je jak jeden z mých velmi oblíbených filmů s upírama. A jak říkám, k filmům se dostaneme. Klidně pište ty vaše, pište nějaký dotazy a já se zatím vrhnu do nějaký ty teorie kolem upíru. První důležitá věc, že upír skutečně existuje. Upíři skutečně existují. Existuje totiž zvířátko, které se jmenuje upír obecný. A je to taková forma netopíra, který se skutečně živí krví. Jo. Takže upíři skutečně existují. Důležitá informace. Ale jsou to netopíři, kteří pijou krev teplokrevných živočichů. My se jich tady asi bát nemusíme, protože žijou převážně v Jižní Americe. Ve Střední a v Jižní Americe. A délka těla tady píšou, že mají asi 8 cm, rozpětí křídel 20, takže nic, čeho byste se měli děsit. Ale kdyby vám někdo tvrdil, že upíři neexistují, tak existují. Tak, ale ty nás moc nezajímají, nás budou zajímat spíš ty nemrtví upíři. Bratrstvo krve, kniha od pana Kotlety, taky zajímavý typ. No jasně, tak Blade to je legendární klasika. Ale jak říkám, k filmům se dostaneme, aspoň za mě. Vy sem ty názvy nějakou inspiraci klidně házejte. Takže, mrkneme se na nemrtvé upíry. Upír nebo vampír je bytost, která se teda živí krví, díky tomu přežívá. Měl by být nemrtvej většinou, patří mezi nemrtví a aspoň v evropském folkloru, jak tady píšou. A taková ta představa toho moderního upíra, takového toho šlechtice, honosného, tak ta je až pozdější doby. Jo, to rozhodně není nic starého mytologického třeba ze středověku a podobně, protože skutečně ten aristokratický sofistikovaný upír vychází ze západu evropské literatury 19. století. Má tady povídka The Vampire od Johna Polidoriho, kterou teda neznám já osobně, z roku 1819, a pak samozřejmě Bram Stoker a jeho Drákula. Toho napsal v roce 1897 a to byla taková nejznámější klasika, co týká upírů, knižně, si myslím, že to je super. Možná vás překvapí, že tam nejde tolik o toho Drákulu jako upíra, ale hlavní roli, nebo jednou z těch důležitých, tam má spíš, myslím, že se jmenuje Jonathan Harker, jeho žena, Mina, možná snoubenka, a Van Helsing, doktor. Tam jsou vlastně všechny tyhle ty známý bytosti. Mimochodem Van Helsing za mě taky výborný film. Akční, výborná, prostě jakýto klasický fantasy béčko. A takže v podstatě až v této době, kolem toho roku 1897, vznikají tyhle ty představy těch vampírů, trošku těch honosnějších upírů, ale víra v upíry ještě existuje v podstatě dodnes. Jo? Tady píšou, že v roce 2017 proběhla upírská hysterie v africkém Malawi. Tak, jinak slovo upír je s největší pravděpodobností slovanského původu. Takže skutečně tady u nás, v slovanských zemích, český slovenský upír, někdy se používá i vampír, polština, ruština, běloruština, takže je to tady naše záležitost. Nevím, jak úplně mají třeba vampíry v Americe, si myslím, že mají přetahaný právě díky Bramu Stokerovi. A v asijských zemích si myslím, že upíři úplně nebudou. Nějaká klasická mytologická bytost. A dada. Hele, první doložené použití slova upír ve psaném slově je ve staroruském něčem.
kde špatný upír je podepsaný nějaký dokument a je datovaný roku 1047. V roce 1047 se objevuje poprvé použitý slovo upír. A obměna vampír je používaná v neslovanských jazycích. Takže zatímco my máme toho upíra, tak angličtina a tyhle ty anglofonní jazyky, i francouzština koukám, si přebrali vampíra. Přijde, že třeba v angličtině je to s měkkým i, ve francouzštině s tvrdým i. A původně ve francouzštině byl strige. Takže striga, tyhle ty věci třeba pocházely z francouzštiny a to slovo mělo původ v francouzštině a pak byl nahrazený upírem, německý vampír. Tak. Upír v tradiční slovanské kultuře, archeologický doklad víry v upíry, upíři v historických textech. Tohle nás asi až tak netrápí, to si můžete otevřít na Wikipedii. Ale nás bude zajímat ten nejznámější, nejslavnější upír, já se skutečně nechci, aby jako vyloženě historii. A nejznámější upír je Drákula. Drákula je skutečně asi nejznámější upír. A to jak literární, z toho díla Brema Stokera, o kterým se bavíme, tak potom samozřejmě i filmovým. K filmům se dostaneme za chvíli. Teďka se budeme trošku bavit o ty historii. Protože skutečně Drákula existoval. Nemyslím jako upír, ale jako člověk. A byl to moldavský kníže Vlad III. Vlad III. A to slovo Drákula v podstatě znamená dráček a je to zdrobnělina přezdívky, kterou měl už jeho otec, Vlad II. A v podstatě Vlad II. Byl Drakul, drak, a právě jeho syn byl jako dráček Drakula, taková zdrobnělina. Takže už to pochází z jeho otce, který byl Drakulem. A tohle je ta zajímavá věc, kdy se dostaneme blízko k mistru Janu Husovi. Takže dávejte pozor, protože tohle Drakul, drak, otec toho Drákuly, jak ho známe, tak tohleto označení znamenalo, že je členem dračího řádu. Existoval dračí řád a protože Vlad II. Byl jeho členem, tak měl přezdívku drak, Drakul, a od toho přišel teda jeho syn k Drákulovi, Vlad III., existující žijící kníže. No a teďka, co má společně tenhle dračí řád s mistrem Janem Husem? To, že dračí řád v podstatě u nás nějakou dobu předtím existoval, ale u nás ho obnovil císař Zikmund, který ho už možná znáte, pokud jste to probírali v historii. Tak císař Zikmund, takzvaná Liška Ryšavá, byl člověk, který v podstatě nechal upálit mistra Jana Husa. Takže ten člověk, ten císař, který rozhodl o upálení, nebo respektive mu nezabránil, byl trošku složitější, tak Zikmund založil nebo obnovil dračí řád. K němu patřil i Vlad II. A tak se dostáváme k Drákulovi. Zajímavostí je, že u nás patřil k tomuhle řádu například i Čeněk z Wartenberka, což je opět reálná historická postava, který byl taky známý právě v době Husa a husických válek, že přebíhal ze strany na stranu, jak se mu zrovna zachtělo. Takže chvíli byl na straně Pražanů, pak na straně Zikmunda, pak zase Pražanů, takhle to jako střídal, jak se zrovna hodilo. A byl taky jedním člověkem, který chvíli jako podporoval Husa, pak byl proti němu a tak dále a tak dále. Jo, takže tohle jsou v podstatě český dějiny, historie, který s tímhle souvisejí. Drákula by se nikdy nemenoval Drákula, kdyby císař Zikmund nezaložil tenhle dračí řád. A císař Zikmund, zase se o něm tvrdí, že je nějaký jakoby, že byl jakoby, jak on to tam byl císař samozřejmě, ale teď už přesně nevím, jak to tam bylo. Vím, že byl císař v Německu, římský císař, moravský markrabě, braniborský římský král, má tady toho Hafo. Ale žil v Německu, nemyslím si, že by byl vyložen Němec, protože tenhle Zikmund byl synem Karla IV. Toho už určitě znáte. Nechci zabíhat vyloženě do historie, do dějepisu v tuhle chvíli, jenom aby vám došly jakoby ty souvislosti. Jo? Skutečně Karla IV. Znáte všichni, univerzita a Karlův most a všechny ty věci, které je Karlštejn, prostě co o Karlu IV. Víte, tak jeho synem byl Zikmund, byl právoplatným českým králem po tom, co Václav zemřel, to je důležitý vědět, ale Češi ho nechtěli,
Proto vznikly tady nějaký husitský války. Během toho Zikmund založil dračí řád, k němu patřil Čeněk z Wartenberka, nechali upálit mistra Jana Husa a do stejného řádu patřil už výše zmiňovaný Drakul, jeho syn Drákula, který ho pak použil ve spisu Bram Stoker a přišla celá ta éra upíru. A vidíte, že to skutečně začíná v podstatě už u Karla IV. V Čechách. Tak, to je asi všecko, co bych chtěl jakoby tady z dějepisu nějakým způsobem rozcamrávat. Pokud jste měli nějaký dotazy, tak klidně pojďte do toho. Ale myslím si, že jako takový všeobecný povědomí o tom, kde to všecko vzniklo a jak k tomu došlo, je tady poměrně důležitý jenom zmínit. A není potřeba to nějak extra pitvat. No. Tak. Tak, přiznejte se, kdo jste to věděl? Kdo jste věděl, že Drákula, jeho jméno pochází z dračího řádu, který založil Zikmund, syn Karla IV. Nemyslím všechny ty důležitý, nebo ne důležitý, ale zajímavý informace okolo, ale aspoň tohleto. Kdo jste věděl, z lidí, co mě sledujete, tuhle spojitost? To by mě zajímalo. Jestli tady mám aspoň někoho, koho třeba zajímá dějepis, historie, husitské války. Tak, ty vznik upíra. Tady pak jsou veškerý ty, nějaký vzhled upíru, vznik upíra, obrana proti upírům. A tyhle ty záležitosti. Ale to je asi takové věci, co se běžně znají, kříž, světce, návoda a tak. A o tom se spíš budeme bavit právě v tom D&Dčku, protože těch pravidel se potom budeme držet. Tak, někdo něco věděl? Manfrus. Hodinu dějepisů, díl 15, v počátcích Drákuly byl Zikmund. No jasně, upíři se zrodili z vášně a homosexuální lásky. To nevím, na to bych jako úplně to asi záleží na jak který mytologii. Protože skutečně Drákula sice existoval, nicméně nebyl upírem, byl to jenom kníže Vlad Tepeš, který napichoval lidi na kůl a potom byl vlastně použitý jako nějaký upíří vzor, ale sám o sobě si myslím, že upír úplně nebyl. Nabodávač, respektive napichovač, byl Drákula, což je teprve syn Drákula, který byl jeho otec, který patřil k tomu dračímu řádu. Tak, a i tak to byl Vlad III., takže měli ještě nějakého svého předka Vlada I., který s Drákulou, s dračím řádem, Zikmundem a tak neměl nic společného. Tak, a teďka se podíváme teda na filmovou historii, protože pokud tvoříte nějaký dobrodružství pro jakýkoliv RPGčko, i kdybyste psali příběh, knížku, povídku, cokoliv, tak já doporučuji načerpat inspiraci, motivaci, nápady, ponořit se do té atmosféry. Takže ve chvíli, kdy já jsem třeba plánoval, že budeme hrát Strádovo prokletí, což je dobrodružství pro D&Dčko pro 5. edici, tak jsem zpětně nakoukal přesně všechny tyhle ty různé filmy s upírama, o Drákuloj, právě toho klasického Drákulu a pak nějaký další mytologický viz Underworldy a další záležitosti, abych nasáknul tu atmosféru a mohl to pak prodat hráčům při popisování postav, popisování lokací, vzhledu, při popisování atmosféry, celý ty barovie Ravenloftu, kde se to odehrává, tohle dobrodružství, abych dokázal zahrát toho hraběte von Zaroviče, Strát von Zarovič. Jo? Načerpával jsem inspiraci, motivaci, načerpával jsem například Stráda Zaroviče, trošku hlubší hlas a s takovým ruským přízvukem, poněvadž jste z toho Rumunska, nějakým způsobem on tam Drákula fungoval, jo. Moje Rumunska, no jo, asi Rumunsko, teď nevím, jak zase neplácal nějaký blbosti. Jo, ale prostě z tyhle oblasti, blíž k Rusku, tak načerpat tyhle nápady, inspiraci, jak ho hrát, jak s tím pracovat, jak tam používat ty další záležitosti okolo. A není nic lepšího než filmy, seriály, jo, v tuhle chvíli skutečně načerpat tuhle motivaci, inspiraci odkudkoliv a nakoukat to hodně, abyste nekopírovali jeden film, ale zkouknout 10 filmů, z každého si vytáhnout to, co se vám líbí a z toho poskládat tu atmosféru toho Sedmihradsko, možná, fakt nevím, ale jako klasicky asi Drákula a ten jeho hrad jsou v Rumunsku, ale že se to tenkrát možná nějaká čas jmenovala Sedmihradsko, je to možný.
Jo, v zeměpise se vyznám ještě méně než v dějepise. A takže načerpat toho spoustu, vytáhat si, co se vám odkud líbí, a to pak spojit do nějaký vaší vlastní prezentace toho upíra nebo celého toho upířího světa. Takže který filmy doporučujem? Rozhodně bych začal Drákulou, a to hororem z roku dokonce 1931, což je americká verze, pak ještě existuje španělská verze, ani jedna není špatná. A v podstatě hlavní roli tam hraje Bela Lugosi, což je legendární herec všech možných monster. No, tenhle člověk skutečně hrál v takovém celém nějakém monsterverzu, bych řekl. Zdravím, Maltone. Jo, když tě tady vidím, ten first u toho Maltona, tak jsem sem dal těm lidem, co mají nějaký předplatný, nějaký nový emoty. Zkouším sem dát nějaký emotikony. Zatím tam jsou loga PJ Craftu a moje logo. Ale klidně otestujte, jak to vypadá. Ať vidíme, jestli to funguje, a když tak můžu přidávat nějaký další. Jo, tak se nebojte testovat. Testovat lidi. Chtěl bych dát nějaký i těm lidem, co tam jsou zadarmo, ale to se mi zatím nedaří. Zatím mi to píše, že dát lidem jenom za to, že mě odebírají nebo sledujou, nebo co se tady na Twitchi dělá. Tak zatím to nemám povolený, že potřebuji nějaký vyšší level nebo něco takového. Ale minimálně ty lidi, co mají na zaplacený předplatný, tak by tam měli mít nějaký tyhle nový emotikony a budu tam pak pokračovat s dalšíma. Takže Bela Lugosi, narozený v roce 82 a zemřel v roce 1956. Ale skutečně hrál Jack, já to tady někde kouknu, to je Mistr přes horory, jo, skutečně hrál Drákula, nějaká bílá zombie, černá kočka, havrán, značka upíra, vzpoura zombie, Frankensteinův syn, vlkodlak, jo, noční monstrum, Frankensteinův duch, Frankenstein a vlkodlak, vykradač hrobů, je tady to spousta. Takže pokud chcete načerpat nějakou hororovou inspiraci, tak tohle je prostě klasika. Bela Lugosi, rozhodně jeho Drákula. Jako určitě to neznáte, to všechno jsou filmy jako 1930, 1940, 1950. Jo, černobílý, starý, ale ve chvíli, kdy skutečně chcete čerpat klasiku. Jak to, že nejdou? Jo, oni ještě nejsou schválený vlastně. Sorry, oni tam psali, že to musí nejdřív ještě schválit. Už jsem to nahrál včera nebo předevčírem, tak už jsem myslel, že to jde. Tak ještě nejde, tak ještě čekáme na schválení. Tak snad to projde. Ale děkuji, že jste to chtěli zkoušet. Super. Příště. Příště už by snad měli fungovat. Takže Bela Lugosi a jeho Drákula z roku 1931. Belu Lugosi možná neznáte, ale v roce 1958 přichází nová verze Drákuly, britská, a tam určitě toho hlavního herce znáte. Protože Drákulu v tomhle filmu z roku 58 hraje Christopher Lee. Pokud vám to jméno nic neříká, tak se styďte a běžte ho nakoukat. Nicméně vy, kdo teda nevíte, kdo to Christopher Lee je, tak samozřejmě je to Saruman z Pána prstenů, je to hrabě Dooku z Hvězdných válek a mnoho, mnoho dalších filmů. Jo. Ten toho má jako na kontě taky spoustu. Takže rozhodně doporučuji i jeho filmografii trošku prohlídnout. Nicméně, pokud je jeden ze záporáků Jamese Bonda, jeden z nejlepších, Scaramanga, nebo jak se jmenoval tenkrát, ve filmu, to tady jde najdu, to bylo taky někde kolem těchto těch, to nebylo zlatý, ježíš, muž se zlatou zbraní, to je on. To je on, muž se zlatou zbraní. A hrál, ježiš, tři mušketýři, je tam toho spousta, ale pokud se budeme bavit o těchto upířích záležitostech, tak v roce 58 hrál Drákulu. Potom koukal, že hrál ještě Pes Baskervilský, Mumie v roce 59 a tak dále, Frankensteinova kletba. On na počátcích taky patřil spíš těm hororovým záležitostem, ono se jeho vizáží. To je přece jenom taková předurčená role těch záporáků. Takže Christopher Lee a jeho Drákula. Jinak pokud byste se o něco chtěli dozvědět, tak vřele doporučuji o něm něco načíst, protože to je naprosto fantastický a úžasný člověk. Jo, to jako byl respektive. Jo, protože Christopher Lee,
jeho život je neuvěřitelný. Tady máme někde, že po vypuknutí druhé světové války se dobrovolně přihlásil jako posila finských sil. Pak se připojil k britské organizaci Onga, dobrovolně šel do královského vojenského letectva, účastnil se bojů v jižní Africe, byl členem speciální špionážní záškodnické jednotky britské armády, útoční jednotky britské armády. Jo. Potom se chtěl, tam někde bylo, že se chtěl oženit s nějakou ženou a její otec požadoval, aby... Ježiš, jsem tady viděl. Někde, aby dostal jakoby požehnání, byl jmenován rytířem řádu britského impéria, takže skutečně Sir Christopher Lee. A tak je velmi dobrý v šermu, cestoval všude možně po světě, zahrál si Sherlocka Holmesa, zahrál si Sarumana, zahrál si hraběte Duku. A jelo to spoustu, hrál Scaramangu v Bondovce, ve Třech mušketýrech, hrál Rochefora. Během natáčení byl střelen do kolene. Jo. O rok později byl natočeno pokračování, kde si opět zahrál a znovu byl zraněn. tak. V hororových filmech. V roce 57-77, jak říkám, Drákula a další a další a další. Ale hledám tu zajímavou informaci. Jo, hele, bylo mu řečeno, že se na herce vůbec nehodí, kvůli jeho výšce, 196 cm. Jo. Takže on byl třeba odmítnutý jako herec, jeden z největších herců v posledního století. Tak, ty. Jo, pak taky ještě zajímavost tady, že jeho matka se provdala za bankéře nějakýho, to je jedno, a byl to strýc Jana Fleminga. Což je autor, který napsal Bondovky. Takže on hrál záporáka v Bondovce, byl příbuzný s autorem Bonda. Sám osobně potkal Tolkiena. No, Tolkiena, ale tak to vyslovujete. No. Takže osobně se s ním setkal. A jo, to bylo to. A tady máme. Tak. Tady, aby si Christopher Lee mohl vzít za ženu Henrietu von Rosen za manželku, musel na žádost jeho otce barona získat požehnání od švédského krále. No, to je prostě masakr. Tenhle jeho život je neuvěřitelný. Nebo nějak jsem se do toho zakoukal, do Sarumana v tuhle chvíli. A jo, tady dokonce píše, hele, Ian Fleming, autor Bonda, přiznal, že Christopher Lee po dobu své spolupráce s tajnými službami byl inspirací pro zrod postavy Jamesa Bonda. On hrál v Bondovce a zároveň byl inspirací pro toho autora, který s ním byl příbuzný, nějaký strýc z matčiny strany nebo něco takového. Jo, to je prostě fakt neuvěřitelný. Úžasný, co ten člověk všecko má za sebou. Takže už jenom z tohohle důvodu mrkněte na jeho filmografii, zkoukněte s ním pár filmů a pokud budete uvažovat o upírech, tak rozhodně jeho Drákulu. A pak poslední film s názvem Drákula, tentokrát z roku 92. Natočil ho režie Francis Ford Coppola, což je taky známý režisér s úžasnýma věcma. A v tuhle chvíli tady je naprosto hvězdný herecký obsazení. Ten film je dobrý, není to úplně jako pecka, kterou bych doporučoval za každou cenu, ale pro tu inspiraci je to super. A když se kouknete na to herecký obsazení, tak Gary Oldman, který hraje Drákulu, Winona Ryder, která hraje Minu Harkerovou, Anthony Hopkins, který hraje Van Helsinka, Keanu Reeves, který hraje Jonathana Harkera. Jo, prostě, úžasný. Úžasný obsazení herecký. A myslím, že to stojí za to. Jako rozhodně vizuálně, inspirativně, jo, pro celý ten svět, zajímavá práce s kamerou v tomhle filmu. Luxus. Jo, takže to byly tři Drákulové. A pak teda ještě existuje film s názvem Drákula, neznámá legenda, který už je slabší, ale pořád na poli těch fantasy Bček pro inspiraci, proč ne? Rozhodně si myslím, že jako aspoň jednou za skouknutí stojí.
A tam zase hraje Luke Evans, kterýho jméno nevím, jestli vám něco řekne, ale je to člověk, který hrál Barda v Hobbitovi. Takže opět celkem zajímavý obličej, jinak tam nehraje nikdo moc extra známý. Tam hraje Charles Dance, který ho můžete hrát, myslím, znát třeba myslím ze hry o trůny. Abych nekryzal ze Sandmana výbornýho. Jo, ze hry o trůny, starý Lannister. Takže opět si myslím, že to je film, který by za to mohl stát aspoň ho jednou zkouknout. No a pak tady jsou ty filmy, o kterých jsme se bavili, který jste tady i sami nadhazovali, takže není se o čem extra bavit. Blade, jednička 100%, dvojka super akční záležitost, trojka taková hrozná pitomost slátanina, ale objevuje se tam postava Drákuly, když ne úplně super, a hraná Dominikem Purcellem, který herecky není žádný zázrak, ale můžete to znát třeba z Útěku z vězení, který mě se hrozně líbí. Tam je výborný. Nebo z Arrowverse hraje v ty Legendy Zítřka, tak tam hrál nějakou postavu. Dokonce jeho kolegu tam hraje Wentworth Miller, který hrál jeho bratra v Útěku z vězení. Tak. Potom Underworldy jsou naprosto jasná klasika, opět stojí za to aspoň jednou zkouknout. Je to prostě akčňárna, takový Bčko, jednička super, dvojka, trojka pak slabší. A čtyřka, pětka už jako spíš ze setrvačnosti, ale těch nápadů na různý boje, na ty akční scény, na nějaký popis moderních upírů v současné době, proč ne? Jo, za to zkouknutí aspoň jednou si myslím, že to stojí. A pak už tady výše zmíněný, rozhodně doporučovaný film Interview s upírem. Tam zase jako herecky Antonio Banderas tam hraje, Brad Pitt tam hraje a ještě někdo známý. Hnedka to najdem. Interview s upírem. Tom Cruise. To je ten poslední známý. Tak, Tom Cruise, Brad Pitt, Antonio Banderas, Kirsten Dunst, kterou můžete znát ze starých Spider-Manů. Takže opět jako zajímavý herecký obsazení. A film peckovej. Už trošku hororovější, strašidelnější, takže spíš pro starší doporučuju. Pak je tady určitě existující Královna prokletých, kterou už jsem dlouho neviděl, takže k ní toho moc jako říct nemůžu. Ale, a Maloton, děkuju za předplatný, díky moc. Královna prokletých. Trošku slabší film, ale rozhodně zajímavý. Zajímavý vizuálně, hudebně hlavně. Tady si myslím, že si nějak jako nějaký rockový koncert se tam uspořádává pro upíry. Takže tahle záležitost taky stojí za zmínku minimálně, že existuje a nezapomeně. Viděl jsem to, ale už to je hodně dlouho. Budu se muset zopakovat. Tak. Ještě nějaký nápad? Nějaký tip na upíří film nebo seriál. Ze seriálu jsme říkali tu Buffy, jsme zmiňovali. A ještě něco? Kdyby vás ještě něco napadlo, tak klidně pište. Tak Tygi se ptá, bráče už skynul odpovědět, děkuju. A vrhneme se teda na upíry v D&Dčku. Doufám, že pro vás tato záležitost byla nějakým způsobem zajímavá. Nebojte se mi sem psát vaše vlastní názory, protože mě by zajímalo, jestli když se bavíme o nějakém tomhle monstru, tak chcete slyšet jenom o monstru v D&Dčku a tyhle věci okolo vás vůbec nezajímají. A nebo je to pro vás zajímavý, to, co jsme tady dneska první půl hodinu o upírech řešili, jejich spojitost s historií, odkud pocházejí, jejich spojitost prostě s českýma dějinama, potom nějaký tipy na inspiraci, na dobrý filmy, kde můžete načerpat různý nápady pro vaši vlastní hru a tak dále. Dejte mi vědět, jestli je to pro vás přínosné, jestli vás to baví, jestli vás to zajímá, a nebo tady jenom zbytečně kecám a vy už se těšíte na upíry v D&Dčku. Takže vrhneme se na upíry v D&Dčku. Máme tady upíry jako samostatnou jednotku. Ještě bych chtěl doplnit informaci od minule, když jsme se bavili o těch likantropech. Tak tam jsme mezi likantropama zapomněli na toho šakalodlaka.
A já jsem říkal, že vás na něj ještě upozorním, pak už jsem si nespomněl na konci videa. Protože on není mezi likantropama. Pokud v bestiáři najdete monstrum šakalodlak, tak není mezi likantropama. A to je z toho důvodu, že on není likantrop, protože likantrop je člověk nakažený likantropií nějakou kletbou, kdežto šakalodlaci jsou zvířata, šakalové, které jsou určitým způsobem proměněny do humanoidní formy. Jo, můžou taky měnit podobu, ale je to zvíře proměněný do humanoida, do člověka. Není to člověk nakažený likantropií. V angličtině to rozlišují v názvu, protože normálně v angličtině začínají tím slovem were, werewolf, werebear, werebor, začínají tím were, co my používáme jako dlak, vlkodlak, tygrodlak, tak s ním mají na začátku a u toho šakalodlaka mají ten jackal were, to were až na konci. To znamená, že oni mají to were člověk na začátku, o tom jsme se bavili minule, že to were pochází ze slova člověk, takže were na začátku, člověk vlk, člověk tygr a tady to mají obrácený, šakalo člověk, jo, takže šakal, jackal were. Když to český překlad používá toho dlaka a má ho vždycky na konci. Takže vlkodlak, tygrodlak, medvědodlak a potom taky šakalodlak. Ale pokud by vás zajímalo, proč není šakalodlak mezi likantropama v pravidlech, tak z tohohle důvodu. Tak. A Hadexixovi se úvod líbil, to jsem rád. Upíři v počítačové hře Vampire de Maškaráda. Maškaráda, jasně, super. Vampire karetní hra je vynikající a celý svět tyhle ty maškarády si myslím, že za to stojí. Jo, jsou, je to vlastní RPGčko, celý svět, Vampire maškaráda. A karetní hra to je RPGčko, počítačové hry, super. Jo, taky to mám hrozně rád, tu karetní hru mám, hráli jsme ji, takže za mě pecka. Rozhodně, děkuju, to je výborná připomínka. Ano. Ano, Henda, správně, měl by to být dlakošakal. pokud by jsme dodržovali toto přehazování, tak by to měl být dlakošakal. I když uznávám, že v takovém překladu by to znělo jako, že to je drakošakal, akorát ten autor šišlal. Dlakošakal. Že to psalo nějaký malý dítě. To je dlakošakal. Ale jo, mělo by to být jako přehozený. Tak a teďka už teda k těm našim dnešním upírům. Takže tady na začátku najdeme nějaký popis. Upíři probuzení do věčné noci, hnusí se jim sluneční světlo, dopaty spaluje. V upířím, ve světě D&Dčka teda nevrhají stíny ani odrazy. A každý upír se teda pohybuje daleko od odrazových předmětů. Tohle jsou například věci, které můžete používat jako PJ při popisování. Jo? Nebojte se toho dát těm hráčům nějakou nápovědu, že se setkali s něčím takhle silným, s nějakým takovým monstrem, aby na to mohli sami přijít hráči. Takže zmínka, jakože třeba si díky pasivnímu vnímání, kdo má vysoký, takže si všimnul, že ta postava, ten člověk, se kterým mluví, tak nevrhá stín. Prostě tak jako naznačit, ťuknout do nich, aby nad tím mohli přemýšlet, aby na to mohli přijít. Tak. Tady jsou nějaké povahové vlastnosti, opět něco, s čím se dá pracovat. Upír hledá se, můžu mám mladou krásku, ostatní upíři se obklopují uměním, knihami, zlověstnými předměty. Tak, tady jsou nějaké touhy. Zrození ze smrti. Většina upírových obětí se stává upířími splozenci, dravými tvory s upíří touhou po krvi. Ale pod kontrolou upíra, který je stvořil. Což může taky zajímavý vybudovat vlastně nějakou celou komunitu upírů, ale tím, že tam je jeden ten hlavní, který má pod sebou ty svoje služebníky, který ji vysál, nakazil a oni jsou mu oddaní. Tak, upíří splozenci se stávají svobodnými, když jejich stvořitel zemře. To by mohlo být zajímavý, že by některý z upířích splozenců třeba pomáhal postavám, protože by chtěl, aby zabili jeho pána a on se osvobodil. Zajímavý zvrat, zajímavá zápletka. Při poutání k hrobu každý upír zůstává svázan se svou rakví, kryptou nebo pohřebištěm, kde musí odpočívat během dne. Tohle jsou věci, které skutečně pocházejí z té mytologie, celkem běžně se o těchto věcech mluví. A upír může převzetím své rakve.
Upír může přemístit své pohřebiště převezením své rakve nebo významné částky hrobní hlíny na jiné místo. Někteří upíři si tímto způsobem založili několik míst odpočinku. Opět, zajímavá inspirace. Neberte upíra jako něco, co vezmete, pošlete na družinu a oni ho zabijou. On může být velký záporák, právě třeba tím, že má několik těch míst odpočinku. A může se mezi nima přesouvat. Ta družina bude muset zničit všechny tyhle místa, aby ho zabili. A další věc je, že on může třeba teprve zakládat tyhle ty místa odpočinku, nebo chce přemístit pohřebiště převezením rakve na jiné místo. Což znamená, že upír si může družinu najmout a může říct, hele, OK, zaplatím vám, potřebuji tady převíz bednu a družina nemusí vůbec vědět, co veze. A teprve na konci, nebo někde v prostředku, když budou zvědaví a budou to zkoušet, tak zjistěj, že vlastně vezou upíří rakev s hlínou a že pomáhají nějakému upírovi se přemístit někam jinam. A můžou s ním spolupracovat, nebo se můžou pokusit zabít a tak dále a tak dále. Jo, takže dá se s tímhle pracovat. Skutečně ten bestiář není jenom o těch tabulkách hodnot, ale i o těch informacích, ze kterých můžete takhle rychle jednoduše čerpat nápady na zápletky, na dobrodružství, na všechno. Tak, tady máme popis dopis od hraběte Stráda von Zaroviče. Pokud nevíte, tak hrabě Strád von Zaroviče je hlavní záporák v dobrodružství Strádovo prokletí, který za mě patří k jedním z nejlepších D&Dčkových dobrodružství, které kdy byly vydaný. Bylo vydaný už kdysi dávno, myslím, že minimálně pro nějakou druhou nebo třetí edici. A v tuhle chvíli, nebo ne v tuhle chvíli, ale vyšlo i pro pátou edici upravený. Poslední rok už ho hrajeme s našima hráčema a jsme nadšený. Je to naprostá pecka. Takže za sebe rozhodně doporučuji Strádovo prokletí jako dobrodružství. A pokud načerpáte veškerou inspiraci, co jsme si dneska říkali, zkouknete ty filmy, tak pro vaše hráče z toho uděláte naprosto unikátní luxusní zážitek. Opravdu upíří atmosféru se vším všudy. Hráčské postavy jako upíři. Může se stát, že si z hráčské postavy stane upír. Takže co s tím? Jednoduchá tady tabulka statistika. Herní statistiky hráčské postavy přeměny na upířího splozence upíra se nezmění. Kromě hodnoty síly, obratnosti, odolnosti, který se změní na 18, pokud nebyly větší. Takže změní se síla, obratnost, odolnost minimálně na 18. Postava získá odolání vůči zraněním, stejně jako upíři, ale jsou to zranění ty, co mají upíři, k těm se dostaneme za chvíli, jo? Ne odolnost vůči všem zraněním. Vidění ve tmě, to má stejně skoro každý v D&Dčku. Rysy a akce upíra, k těm se dostaneme za chvíli. Hody na útok na zranění pro upíry taky jsou založeny na síle, která bude teda minimálně těch 18, takže i pokud jste byl někdo slabý, tak se vám síla zvedne, takže nemusíte brečet, že by se vám zmenšily útoky. Záchrany pro zmámení je 8 plus upíru zdatnostní bonus. Takže vy jste tím upířím splozencem a pokud vás bude chtít ten pán zmámit, tak záchrana je 8 plus, ne, tak to bude vaše, když vy budete chtít někoho zmámit. 8 plus váš zdatnostní bonus jako upíra plus oprava charizmatu. Tak, přesvědčení postavy se změní na zákonné zlo, to bych asi úplně nehrotil. PJ může převzít kontrolu nad postavou, to bych taky nedělal. Určitě ne, nechte to na hráči, ať si to odehraje. Řekněte mu, že je zlej, že prostě musí jakoby dělat to, co mu třeba ten pán upír řekne, ale nechte to na něm, ať to hraje po svým. Rozhodně, já pokud bych mohl jako něco říct, jakože můžu, tady teďka do mikrofonu, tak bych skutečně za sebe doporučoval, nikdy jako PJ nepřebírejte kontrolu nad postavou hráčů. Věřte jim, že to prostě zvládnou odehrát, i když to bude třeba k jejich škodě, že budou pod nějakým umámením nebo něčím takovým, ale nechte to na nich. Zrovna mně se stalo při poslední hře před týdnem, v sobotu jsme hráli Strádovo prokletí a jeden z hráčů, respektive jeho postava byla posednutá duchem, že nad ním ztratil kontrolu a pak bojovali proti sobě. Ale já jsem mu jenom řekl, že je jako posedlej duchem, že nemá kontrolu nad kým, ale svoji postavu dál ovládal on. Jo, nikdy nepřebírám kontrolu nad postavama hráčů. Co by pak tam ten hráč dělal příští hodinu hry? Koukal na to, jak zahraju za něj a já mám dost starostí s PJováním všeho. Ať si to hraje sám. Tak, nebo dokud není, jo, potom tady, dokud se upírá nezvrátit kouzlem přání. Kouzlo přání, víš, to je až 9. stupeň, k tomu se jim tak nedostanete.
a nebo dokud není postava zabita a opět přivedena k životu. To bych úplně nedoporučoval, jako léčení. Ale může se to stát. Tak, tady máme hrad knížete Stráda. Myslím si, že by to měl být Ravenloft. Strád von Zarovič. Tady je k němu nějaký popis, takže pokud vás to zajímá, jak se zatím můžete přečíst, já to rozebírat nebudu. Protože to teďka nesouvisí s těma upírama a přečtěte si to, pokud vás to zajímá. Tak. Chtěl bych ho jako velkého záporáka, který by nebyl hned na první pohled jasný, aby nepoznali, že je hned upír, ale trochu nevím jak. No jednoduše, pracuji s ním jako s normálním šlechticem. To je úplně normální šlechtic, který bude fungovat jako, nemusí ani fungovat jako záporák, může to být, jak jsem před chvilkou říkal, může to být někdo, kdo si družinu sám najme, aby pro něj zajistili nějaký záležitosti, protože potřebuje přesunout svoji rakev, svoji hlínu. Takže pro ně úplně na začátku to bude normální šlechtic, který po nich má, nebo na ně má úplně normální požadavky. Chce přeskyhovat nějakou zavřenou bednu. Oni nevidí, že vevnitř je schovaná rakev. Prostě bedna. Jo? A postupně to můžou odhalovat. Časem získají, že nevrhá stín. To může být víc monster, možná jako ve světě fantazy. Časem získají, že převáželi rakev, hlínu a postupně jako nějaký stopy a postupně na to můžou přicházet. Ale začal bych s ním určitě, nemusí mít drápy, ne, ve svý normálně jako lidský podobě má úplně normální prsty, nebo může mít. Jo, takže normálně bych s ním pracoval jako se šlechticem na začátku. A pokud by měl drápy, tak bude nosit rukavice. I to je něco, co jim může být třeba divný až po čase, že furt má rukavice. Normální šlechtic ze začátku. Vůbec žádný náznaky a postupně sem tam nějaký střípek, třeba že si po chvíli všimnou, že nemá v domě žádný zrcadla. Jo. Nebo něco takového, že je bledej. Chce to ale vybrat tak nějak, aby to nebylo na první pohled jakoby jasný. Aby to nebyl furt šlechtic, šlechtic, šlechtic. A pak říct, nemá doma žádný zrcadla, protože se v nich neodráží, ani nevrhá stín a stěhovali jste rakev. A najednou okamžitě všichni získají, že to je upír. Jo, mělo by tam být nějaký jako drobný náznak, pak by tam mělo být chvíle nějaký podezření družiny, kdy budou typovat, co by to mohl být, nemohl být. Až potom teda dojde třeba k nějakému odhalení. Eternal Fall, dobrý večer, ahoj, díky, že jsi dorazil. Kladnější přesvědčení, tak je vynikající dampír na hraní, přesně tak. Příručka Van Richtenu v průvodce Ravenloftem, tam je k dispozici rasa dampír a to už je normálně hratelná rasa. Je to určitě zajímavější než, nebo takhle, než by to bylo zajímavější, ale pokud chcete tohleto upíří dobrodružství, tak obzvláště v Tibarovi ve Strádově prokletí kouknout do tohohle průvodce Ravenloftem a vytáhnout ty rasy, ne rasy, povolání, jo rasy, ne povolání, rasy odtamtud. Je zajímavý, je tam dampír, je tam nějaký prokletej, Hexblade a Reborn, nějaký znovu zrozený. Jo, takže za mě rozhodně paráda, dobrý tip. Dobrý tip Eternal Fule. Tak, upírovo doupě. Upír si zvolí pro své doupě obrany schopné místo, například hrad, zámeček nebo obehnané panství. Prostě něco, co se dá dobře bránit, schová rakev do podzemní krypty nebo pokladnice a strážej to upíří spolzenci nebo jiný věrní tvorové noci. Samozřejmě pokud chcete něco udělat zajímavějšího, tak to nemusí být zrovna hrad, může to být šlechtický dům v centru města. O to bude pro ty hráče překvapivější, že to je upír. Ale musíte opravdu pracovat s těma informacemi tak nějak, aby to odhalovali postupně. Ale tím, že rozbijete tyhle ty kliše, že to nebude starý hrad na kopci, ale skutečně z toho uděláte honosný sídlo uprostřed města, tak se s kým dá pracovat, aby to bylo zajímavější. Tak, regionální účinky. Obsahující doupě je deformované následující. V regionu je znatelné. Tyhle regionální účinky jsou vždycky jakoby efekty, které nastávají v okolí. To znamená, že v nějaký jeskyni je drak, tak regionální účinky okolo jsou prostě nějaký efekty, které působí na tu přírodu. Tady pokud ten upír bude v hradu, nebo u nás by byl třeba v tom šlechtickém domě ve městě, tak tohle jsou efekty, které tam jako nastanou. A jsou to zase tyhle drobné stopy, malotone, které můžeš říct hráčům, aby postupně odhalovali, co se vlastně děje. Takže oni třeba nezískají nic o tom šlechtici, ale v regionu je znatelný nárůst netopíru, krys a vlků. Ve městské vlků asi ne,
ale rozhodně netopíři a krysy, který si začnou šířit v centru města, už můžou trošku napovědět. Pokud to není nějaký zašpiněný, zaplivaný město, který je stejně plný krys od začátku do konce. Rostliny do stosáhů oddoupěte uvadnou a jejich stonky větve se pokroutí a narostou na nich trny. To je věc, který si můžou všimnout na ulici. Jo, v blízkém parku začaly stromy takhle dělat nějaký problémy. Jinak je to jeden nebo více. Jo? Nemusíte mít všechny tyhle účinky. Jeden nebo více. Takže vyberte ty, které se budou hodit do toho vašeho prostředí, kde to chcete toho upíra mít. Stíny vrhaný do stosáhů doupě, to vypadají abnormálně ponuře a občas se pohnou, jako kdyby byli živí. Tohle se dá taky hráčům říct a naznačit, že jejich stín se pohnul bez závislosti na nich. Ať se vystrašej, ať řešej, co to je. Vůbec bych to v tu chvíli nespojoval s upírem, se šlechticem, s nikým. Prostě jdou na nákup nebo večer do hospody a říct jim, že si všimli něčeho takového. A třeba začnou přemýšlet, že monstrum stín je za nima, že někdo pronásleduje, že někdo proklel jejich stíny. Shit, co se to děje, sakra. A vůbec si to nespojí třeba s tím šlechticem v tuhle chvíli. A až časem, až říct, že to je upír, tak třeba jim docvaknou i tyhle veškerý náznaky okolo a bude to paráda. Do stosáhu od upírova doupěte se drží plíživá mlha. Tohle je třeba věc, kterou bych v centru města úplně nedělal. Když přijete do centra města, tam bude barák a všude v okruhu stosáhu bude prostě mlha a ten barák bude stát v centru, tak to je moc okatý. Ale jako třeba hustší mlha v podvečer nebo po ránu, nějak s tím pracovat by se určitě dalo. Mlha občas vytváří strašidelné podoby, například sápající pařáty nebo svíjející se hady. Tak, pokud je upír zničen, účinky odezní během 2-6 dnů. Jo, takže pracujte, zrovna Maloton by měl pracovat s těmihle regionálníma účinkama. Jako první stopy, který hráčům naznačí, že je něco špatně, tak je nevázat přímo na šlechtice, ale na ten prostor, kde se tohle odehrává a může jim to dát nějaký náznak. A tady máme upíra a jeho statistiky. A mně dochází pití. A už máme za sebou hodinku. Takže koukneme se na upíra na jeho statistiky. Je to teda střední nemrtvý, tvaroměnec, zákonné zlo. S kým samozřejmě můžete pracovat, to zákonné zlo není povinný. Může to být vyhnaný upír, který je zákonně dobrý a snaží se napravit reputaci nebo něco takového. Chtělo by to víc propracovat, ale dá se. Ale je to nemrtvý, což je důležitý vědět, to psali tady na začátku, to už jsem přeskočil, že tady má nemrtvou povahu, takže upíraní splozenec nepotřebují dýchat. Což je taky důležitý vědět ve chvíli, kdyby družina chtěla zaútočit a třeba tam dát nějaký uspávací plyn nebo něco takového, takže on nepotřebuje dýchat, jo, že je v pohodě s tímhle. Takže mrkneme se na upíra, jak hodně je nebezpečný. Střední nemrtvej, obranný číslo 16, to není moc, to je v pohodě relativně, 144 životů průměrně. To už je slušný. Rychlost klasická 6 sáhů. Vidíte, že tady nemá žádnou lítací rychlost, že to je prostě jenom pohyb po zemi. Hodnoty, síla, obratnost, odolnost jsou těch 18, to jsme si říkali, že získá i ta vaše postava. Inteligence 17, charisma 18, moudrost 15, což je docela slušný. To je dobrý nářez. To je už silný monstrum. Nezapomeňte na záchranný hody, že tady k ním má trošku jiný vlastnosti a statistiky. Že to je obratnost, třeba záchranný hod na obratnost, není tato plus 4, ale je to až tato plus 9. To samý moudrost. Jo, ve chvíli ho bude chtít družina nějakým způsobem zblbnout. Charisma plus 9, dovednosti nenápadnost plus 9, vnímání plus 7, taky dobrý. Tak, odolání nebo odolnost vůči zraněním nekrotická, to je jasný celkem, protože je nemrtvej, ale pak je tady důležitý bodná, drtivá a sečná z nemagických útoků. Z nemagických. Potřebuje magický útoky. Takže vidíte, že třeba na upíry úplně nefungují stříbrné zbraně. Jo? Nebo posvěcený zbraně v tuhle chvíli. Protože pokud je to jenom politý svěcenou vodou, tak to není magický útok. Za mě. Jo? Možná někdo ve svých hře to máte tak jako dělaný jako PJ, že se svěcenou vodou je to automaticky magický útok. Já si myslím za sebe, že jako v tuhle chvíli není. Jo, jsou tady jiné záležitosti, ale já si myslím, pokud se pletu, tak mě tady klidně někdo opravte, ale myslím si, že stříbrná zbraň ani
To je u likantropu. Pokud máte stříbrnou zbraň, tak zraníte likantropa. Tam je to přímo napsaný. Takže si myslím, že kdyby fungovaly stříbrné zbraně, tak by to tady napsané bylo. A svěcená voda na ně nějakým způsobem funguje, ta funguje všeobecně na nemrtví. Takže to si najdete, to je klasicky v pravidlech prostě svěcená voda mezi vybavením. Ale nemyslím si, že to není magický útok. Je to voda, kterou můžete toho upíra pocákat a pak dostane nějaký zranění ze svěcené vody, ale tím, že tím potřete meč, tak se z toho nestane magický útok. Tak, pak tady má nějaký vidění ve tmě, pasivní vnímání, jazyky, který znal za života, nebezpečnost je teda 13. Což by mělo odpovídat družině na 13. úrovni, ale ta nebezpečnost je prostě hodně taková střelená, typovaná. Za mě je to dobrý číslo, že má člověk přehled, ale nedá se na něj spolíhat. Jo, záleží, jak padají kostky, záleží, jak s tím monstrem pracujete, v jakém prostředí se to odehrává a tak dále a tak dále. Jo, takže je to spíš tak jako pro představu. Myslím si, že družina na 10. úrovni, třeba 4členná, by mohla být schopná upíra na 13, jako s nebezpečností 13 sejmout. Když budou chytrý, strategický. Tak, je to tvaroměnec. Takže není-li upír ve slunečním světle nebo tekoucí vodě, může se pomocí akce proměnit do drobného netopíra nebo středního oblaku mlhy nebo zpět do své skutečné podoby. Tady teprve přichází ta rychlost létání. Když je upír v netopíří podobě, tak rychlost chůze je jeden cáh a jeho rychlost létání je 6 cáhů, což není moc teda. Jeho statistiky kromě velikosti a rychlosti se nezmění. Vše, co má na sobě oblečené, se přemění s tím, ale nic z toho, co drží či nese. Pokud zemře, navrátí se do své skutečné podoby. Tohle je zajímavý, takže například, že se nezmění jeho statistiky, to znamená, že i ve fázi netopíra má rychlost, má sílu 18, obratnost taky 18. Jo? To znamená, kdyby třeba on byl netopír a někdo plivnul ohnivou kouli a on si házel záchranný hod na obratnost, tak je to pořád plus 9. Není to o tom, že byste hledali statistiky netopíra někde. Jo, to určitě ne. Tak, když je upír v mlžný podobě, nemůže provádět akce, mluvit ani manipulovat s předměty. Je fakt jenom mlha ve stavu bez tíže, má rychlost létání 4 sáhy, takže se tak jako přesouvá. Může se vznášet, vstoupit na místo nepřátelského tvora a zastavit se tam, to je taky důležitý vědět. Pokud navíc místem může procházet vzduch, může jim procházet i mlha. To znamená, že může třeba skrz mříže, může pode dveřma proplout a tak dále a tak dále. Má výhodu k záchranným hodům na sílu, obratnost a odolnost, to je logický, a je imunní vůči všem nemagickým zraněním, kromě zranění ze slunečního světla. Imunní znamená, že mu to nezraní nic. Tady odolnost vůči nemagickým útokům znamená, že dostává za polovinu. Imunita znamená, že ho nezraní vůbec v té mlžní podobě. Zranění ze slunečního světla. Dávejte si pozor zase v pravidlech, co je sluneční světlo. Pochodeň, všecko, co dává světlo, nebo zářící meč, pokud dává pouze světlo, tak to není sluneční světlo. Musí být skutečně u toho magického předmětu napsáno, že dává světlo v intenzitě slunečního světla, nebo takhle nějak popsaný. Jo. Já tady zkusím jenom rychlostí otevřít SRDčko, jestli tam bude někde... jestli tam budou někde magické předměty, abych vám třeba řekl jako konkrétně nějaký přímo, jestli jste v těch pravidlech mohli najít. Ale uvidíme, jestli to půjde. Mohl by tady být někde sluneční meč. Nebo prsteny tady můžou být i... Prsten... Není tady prsten nějakého slunečního světla. Takže zkusíme najít ten... Sluneční čepel. Tak, tady je přímo napsaný. Sluneční čepel. Světelná čepel meče osvítí jasným světlem okruh o poloměru 3 sáhy a slabším světlem další 3 sáhy. Světlo je sluneční světlo. Jo, je to tady fakt jasně napsaný. Tohle světlo je sluneční světlo. V tom případě zraňuje upíra i v mlze. Jo. Takže potřebujete to mít přímo napsaný. Pokud tam není napsaný je sluneční světlo,
tak to není sluneční světlo pravděpodobně a nemělo by tady jako mít účinek na upíry. Legendární odolání, to je pěkná sviňárna, nezapomínejte na to. Mně jako PJ se to stává, že zapomenu využívat nějaké tyhle ty věci, které to monstrum má, pak ho družina sejme třeba moc jednoduše, takže na to nezapomínujte. Legendární odolání, třikrát za den, bývá docela často, že jsou třikrát za den. Neuspěje-li upír v záchranném hodu, může si místo toho zvolit, že uspěje. To znamená, jestliže oni na něj smažejí nějaký kouzla, fireball, on se snaží uskočit, nebo nějaký ovládnutí mysli, zmámení, nebo něco takového, když si hází záchranný hod na charisma, na moudrost, na cokoliv, tak vy si vždycky hodíte záchranný hod, když uspějete, tak uspějete, a když neuspějete, tak třikrát můžete říct, že i když jste neuspěli, tak používáte legendární odolání a furt je to úspěch. Jo, to znamená, že ať na něj smažej cokoliv, tak minimálně třikrát, kdyby to pokaždý pokazil ten záchranný hod, tak stejně uspěje. A nejdřív si házíte záchranný hod a teprve, když v tom záchranném hodu selžete, tak můžete použít legendární odolání. Nemusíte se rozhodovat předem. Tak a pak je tady mlžný únik. Když upírovi klesnou životy na nulu, mimo jeho místo odpočinku, přemění se v oblak mlhy a místo, aby upadl do bezvědomí, pokud není ve slunečním světle ani v tekoucí vodě, nemůže-li se přeměnit, je zničen. Ježíš, to je nějaká složitá věta. Někde tady možná chybí nějaká tečka. Tak, jo, jasně, takhle, už vím, je tam tečka správně, já jsem si to blbě rozdělil v hlavě. Takže prostě, když mu klesnou životy na nula, tak se přemění v oblak mlhy, místo aby upadnul do bezvědomí a může odplout pryč. Ovšem, pokud je ve slunečním světle nebo v tekoucí vodě, tak je zničený. Jo? Takže on se přemění v oblak mlhy, pokud není ve slunečním světle ani tekoucí vodě. Pokud se nemůže přeměnit, tak je zničen. Takže pokud byste upíra dostali na nula životů ve světle, slunečním, je po něm. Nebo v tekoucí vodě. Hodit ho do řeky a poslední ránu. Tak zatímco má nula životů v možné podobě, nemůže se vrátit do upíří podoby a musí se dostat na své místo odpočinku do 2 hodin, jinak je zničen. Takže opět musí být někde blízko nějakého toho svého sarkofágu. Tak jakmile je na místě odpočinku, vrátí se do upíří podoby a pokud je paralyzovaný, dokud si neobnoví aspoň jeden život. Ten si obnoví po 1 hodině odpočinku. Tak. Regenerace. Taky pěkná sviňárna. Upír si obnoví 20 životů na začátku svého tahu, jestliže má alespoň jeden život a opět není ve slunečním světle ani v tekoucím vodě. Pokud upír utrpí zářivé zranění nebo zranění ze svěcené vody, tento rys nefunguje na začátku jeho příštího tahu. Taky důležitý vědět. Zaprvé nezapomínat na regeneraci. Říct to i hráčům. Pokud ho zraňujou a on přijde na řadu, tak říct skutečně, že vidějí, jak se ty jeho zranění léčejí. Aby věděli, že se nějakým způsobem regeneruje, léčí a že s kým musí dělat. A jestliže ho zranějí svěcenou vodou nebo zářivým zraněním, tak zdůraznit, že se nic neuzdravuje, neléčí, aby ty hráči mohli pochopit. OK, tímhle ho zraníme a nevyléčí se mu to. Takže všecko do zářivýho. Jo? Dávejte hráčům tyhle ty rady, tyhle ty tipy, ne předem, během hry, jako abyste jim řekli, použijte na něj tohle a tohle, ale když něco použijou, tak jim celkem jasně a srozumitelně řekněte, jaký to má následky, aby s kým ty hráči mohli pracovat. OK? Tak. A jdeme dál. Pavoučí šplch. Prostě může běhat po stěně. No problém. Upíří slabiny. Upír má následující vady. Je to všechno? Jo. Upír má následující vady. Jsem přeskočil. Zákaz. Upír nemůže vstoupit do obydlí bez pozvání některého z obyvatel. Taková klasika. Asi ne úplně při hře použitelný, ale přesto je to nějaká věc, která se dá právě pro Malotona zpracovat jako vodítko k tomu, že s tím člověkem je něco špatně. Když uvidíte, že prostě přišel ke dveřím a nemůže vstoupit dovnitř, dokud ho majitel nepozvedal. Zranění z tekoucí vody.
Upír utrpí kyselinové zranění, 20. 20 HPček, 20 zranění, 20 výdrže. Skončí-li svůj tah v tekoucí vodě. Skončí-li svůj tah v tekoucí vodě. To znamená, když během svého tahu přeběhne řeku napříč, tak není zraněný hnedka kyselinou. Jo? On vstoupí do řeky, přejde 4 sáhy, vystoupí z řeky ven a pokud svůj tah v té tekoucí vodě neukončil, tak nebude zraněný. Kůl do srdce. Je-li upírovo srdce probodnuto dřevěnou bodnou zbraní, když je na svém místě odpočinku, je neschopný. Tak se upír stane paralyzovaný, dokud se kůl nevíme. Takže kůlem do srdce ho nezabijete, pouze paralyzujete. Což může být jaký zajímavý. Někdo může chtít upíra, aby ho družina zajala a přivedla někam. Takže srazit na nula životu, v mlžný podobě ho nechat vrátit se do rakve a když je v rakvi, promění se zpátky, tak než se za tu hodinu probere s tím jedním životem, tak ho najít, vrazit mu kůl do srdce, tím zůstane paralyzovaný a takhle paralyzovanýho v ty rakvi ho můžou někam převíst. Například. Jo? Že bude vadit voda, která stojí a upíroj nebude vadit. Jo? Tady je vyloženě zranění z tekoucí vody. Takže skutečně i v mytologii, v historii se vždycky mluví, že mají problém jako s tekoucí vodou. Takže rybník on klidně přejde, ale řeka je problém. Že fakt ta voda teče. Jo, můžeme se jako dohadovat, že do rybníka přitejká voda a na druhé straně z hráze zase odtejká, takže tam nějaká tekoucí voda je. To už je asi na posouzení PJ, jak k tomu přijde. Ale za mě se teda fakt jedná prostě o prudce tekoucí vodu, potok, řeka, něco takového. Jo, taky to nebude, když mu vylejete kbelík na hlavu. Tak to podle mě taky není jako tekoucí voda. Jako je to tekoucí voda, je to voda, která po něm steče, ale asi bych to neuznal, jako že bylík vody, kterou na něj vylejete, mu dá 20 kyselinového zranění. A přecitlivost na sluneční světlo. Sluneční světlo. Když upír začne svůj tah ve slunečním světle, utrpí zářivý zranění 20. Když je ve slunečním světle, má nevýhodu k hodům na útok a ověřením vlastnosti. Takže ideálka dostat ho na sluneční světlo. Nezapomeňte i na tyhle rozdíly. Jo? Například tady utrpí zranění, když skončí tak v tekoucí vodě. A tady utrpí zranění, když začne tak ve slunečním světle. Takže pokud on vstoupí, pokud ho družina hodí do vody, do řeky a on během svého tahu vstane a z ty řeky odejde, tak skončil tah mimo tekoucí vodu a zraněnej nebude. Kdežto, když družina rozbije okno nebo nějakou okenici a do místnosti proudí sluneční světlo, nebo když rozsvítějí tu sluneční čepel a to světlo rozzáří tu místnost sluneční, tak upír svůj tah začne ve slunečním světle, utrpí to zářivý zranění a pak teprve on v rámci svého tahu třeba uteče někam do stínu. Tak to zranění dostal, protože začal svůj tah ve slunečním světle. Jo, nezapomeňte jako PJové na tyhle drobné niance. Začátek tahu, konec tahu, do konce tvého příštího tahu. Veškeré tyhle věci jsou prostě důležitý a jsou na nich ty pravidla postaveny. Ne, že by se něco stalo, když to někde spletete nebo zapomenete. Nemusíte panikařit. Ale od toho v těch pravidlech jsou. A když vám není něco jasný, tak si skutečně přečtěte podrobně pravidla, zamyslete se nad tím a většinou tam je jako celkem jasně řečený. Tak, tohle jsou všechno věci, které platí automaticky. A teď tady máme akce, který může provádět ve svém tahu jako akci. Všechno ostatní tam platilo rovnou automaticky. Takže akce, vícenásobný útok. Prostě zaútočí dvakrát, jednou to může být kousnutím. Úder beze zbraně, v upíří podobě, jo, ale taky dejte pozor, v upíří podobě, v netopíří podobě a tak dále. Takže tady máte třeba zmámení, vidíte? Vícenásobný útok platí v upíří podobě. Úder beze zbraně, nějakým pařátem, platí v upíří podobě. Kousnout může jako netopír i jako upír. Za obojího, to je logický. Ale třeba zmámení, že můžete někoho zmámit, tady žádná podmínka není, to znamená, že zmámit někoho můžete jako netopír, jako upír i jako mlha. Jo? Platí to ve všech formách.
Takže opět pozor na tyhle pravidla. Tak, úder bez zbraně, zásah, drtivé zranění, 1K8 plus 4. Můžete cíl uchvátit, místo abyste mu způsobili zranění. Jo, to znamená, že vy ho uchvátíte místo toho zranění, když zasáhnete. A uvidíme, jestli tady potom máte k tomu nějakou výhodu, když je uchvácený. Dostaneme se možná k tomu. Asi ne. Asi ne. Takže uvidíme. Takže kousnutí. Útok na blízko zbraní, jeden tvor, který s kým? Jasně, který s tím? Aha, takže nemůžete kousnout jen tak. Útok na blízko zbraní. Jeden tvor, který s kým souhlasí, nebo který je neschopný, zadržený či uchvácený upírem. Jo, takže kousnout můžete skutečně někoho, kdo se nemůže bránit. Nemůžete jen tak někoho pokousat v souboji, což je logický. To znamená, pokud byste chtěli někoho kousnout v netopíří podobě, tak musí být neschopný nebo zadržený. Jo? Musí být třeba přilepený k pavučině, nebo musí být v bezvědomí. A uchvácený přímo upírem. Možná zadržený či uchvácený upírem, že jo? Nemůže třeba držet někdo jiný, ale to už zase takový ty pravidlový ty zásahy, jako když bude upírův splozenec držet někoho a upír k němu přijde a kousne ho, tak to asi reálný je, to bych povolil. Tak, zásah je potom teda bodný zranění plus nekrotický zranění. Maximum životů cíle se sníží o množství utrpěného nekrotického zranění. Takže ne o to bodný, ale o to nekrotický zranění. 3K6 se sníží maximum životů cíle, což je docela hustý. Nedá se to třeba hnedka zpátky vrátit lektvarem. Snižuje se maximum životů. Takže pokud on přijde 3K6 o 18 životů, ten člověk, a vypije léčivý lektvar, tak těchto 18 životů se mu nevyléčí, protože má snížený maximum. Nezapomeňte na to. Tak, toto snížení trvá, dokud si cíl důkladně neodpočine. Taky důležitý vědět. A snížili tento účinek maximum životů na nula, cíl zemře. Zemře, to znamená, nehází si záchranný hody. Automaticky mrtvej. Humanoid zabitý tímto způsobem pak v zemi povstane následující noc jako upíří splozenec. Což znamená, to, že vás upír kousne, neznamená, že jste upír. Upírem se stanete, pokud vás kousne a tím sníží vaše maximum na nulu. Takže vás musí kousnout tolikrát, aby snížil maximum. Protože pokud vás třeba kousne, pokud vás několikrát zraní pařátama, vaše životy klesnou třeba na 10, a pak vás kousne a sníží vám životy na nula, ale nesnížil vám maximum životů na nula, pouze vaše aktuální životy, tak pořád se můžete léčit a vstát. Stanete se upírem, nebo respektive upířím splozencem pod upírovou kontrolou, pokud vaše maximum životů klesne na nula. Jo? Taky nezapomenout na to, důležitá věc. Tak. Traky. Já myslím, že jsi udělal chybu, že jsi vykašlal na 5 Ečko, jeden stat blok, u jednoho upíra jako u hlavního záporáka, mě vůbec nevadí. Za mě to je super, že člověk může ho udělat zajímavýho. Ale to je jedno. Otázka, jestli jste u toho měli stejnou srandu. Jo, to je subjektivní názor. Jo. Pro mě by třeba to, co sem píšeš jako statblok, vůbec nebylo moc zábavný. Tohle používám, jako když na ně útočí krysa, na tu družinu má jeden útok kousnutí a družina ji zašlápne a tím to končí. Ale vychle, když mám hlavního záporáka, tak chci, aby měl nějaký speciální vlastnosti, aby měl něco, čím tu družinu překvapí. Aby měl regeneraci, aby měl nějaký vady, které proti němu můžou použít. Aby mohl střídat údery bez zbraně s kousnutím, aby je mohl zkoušet zmámit. Tohle všechno jsou věci, které pro mě ten souboj dělají zajímavější, protože můžu střídat různé věci a díky tomu prostě oni třeba nevědějí, co na ně všechno čeká, co už použil, co nepoužil a tak dále a tak dále. Ale to je osobní preference,
naprosto chápu a respektuju, že někomu vyhovují čtyři čísla a hraje. Úplně v pohodě. Jo, úplně v pořádku. Za mě je tohle to stokrát lepší, protože si s tím můžu víc vyhrát a ten souboj bude kreativnější. Pro mě. Tak, zmámení. Zmámení, zmámení. Upír zacílí humanoida, který ho vidí do 6 sáhů od sebe. A potom taky je důležitý, pokud cíl vidí upíra. Nejenom upír ten cíl. Jo? Nezapomínejte na to, že i ten cíl musí vidět upíra. Záchrany ho ta moudrost, jinak je zmámenej. Zmámenej považuje upíra za přítele, tak chránit ho, přijímá požadavky, je ochotný pro upíru v útok kousnutím. Taky dobrý vědět. A pokaždé, když upír nebo společníci nějak cíl poškodí, může zopakovat záchranný hod, jinak pokud uspěje, tak účinek skončí, jinak trvá 24 hodin nebo není upír zničen. Nebo není v jiný sféře existence než cíl, anebo to neukončí jako bonusovou akci. Klasika. To je, čo upír neudělá. A když už někoho zmámil. Jo, tady je důležitý... Tak, tady je důležitý vědět, že tady není důležitá věc. Tady není důležitá věc. Někdy se totiž stává, že některý monstrum může tu postavu zkusit zmámit a jestliže ta postava uspěje v záchranném hodu, tak je potom 24 hodin imunní proti dalším pokusům o zmámení. Ale tady to napsané není. To znamená, že ten upír to může zkoušet každý kolo znova. Pořád. Takže ten šlechtic, málo to ne, který bude s družinou mluvit, tak s ním asi může dát večeři a během té večeře se je může pokusit zmámit třeba 20krát každýho z nich, až bude zmámená celá družina. Neříkám, že to je extra zábavný, neříkám, že to je úplně fair, ale jenom říkám, že ta možnost tady je. Jo? Některý monstra prostě po neúspěchu, tak je cíl imunní, tady to není. Tady to není. Aspoň pokud jsem to tady někde nepřehlíd. Takže dobrý vědět. A opět, jako ve chvíli, kdy prostě ten šlechtic tu družinu zmámí, oni ho budou považovat jako za dobrýho přítele, jak se s nima zase jako dobře pracuje. Nemusíš jim říkat, že je zmámil. Můžeš jenom říct, ať si hoděj na moudrost, oni si hoděj, pak chvilku hrát dál a třeba po večeři teprve říct, tak vy tři považujete tohle šlechtice za dobrýho přítele, věříte mu, jste přesvědčený o tom, že je k vám upřímnej. Jo, a to odehrajou. Děti noci, jedenkrát za den, to jsem třeba ještě nepoužil, ale rád bych. Upír magicky přivolá 2K4 netopířích či krysích hejn, pokud nesvítí slunce. Pod širým nebem může upír místo toho přivolat 3K6 vlků. Přivolání tvory dorazí 1K4 kol, jedna jako upířovi spojenci a plní slovní rozkazy. Zvířata vydrží jednu hodinu, dokud upír nezemře, nebo dokud je neodvolá jako bonusovou akci. Tady bych se trošku jako zasadil o to, aby to bylo nějak logický k tomu prostředí. Jo, když se budeme právě pohybovat uprostřed toho města, tak asi nepřivolá 3K6 vlků, který by přiběhli během 30 vteřin. Jo, pokud jako uprostřed Prahy byste nepřivolali najednou 20 vlků, nebo 3K6, jo, 18, nebo když hodíte jak třeba 10 vlků. Jo, maximálně z nejbližší zoo by jako chtěli dorazit dva, ale jsou v kleci, takže mají smůlu. Jo, takže prostě snažte se trošku to přizpůsobit tomu prostředí, aby to dávalo smysl. Tak, Malton tady ptá, slunce, voda působí pořád, jako i když chodí po městě třeba? Ano, slunce a voda určitě působí pořád. Voda, pokud v ní stojí, takže člověk jako jde po městě a řeku přejde po mostě, tak mu voda jako honí jak netrápí, ale sluneční světlo rozhodně ano. Jo. Takže rozhodně upír přes město by za slunečního světla úplně nešel, anebo by byl brutálně zahalený v kápi, aby na něj nedopadl ani jeden paprsek světla. Jo. Ale jak to platí samozřejmě přesně tak, kdyby jako prošel na plném slunci přes náměstí, tak každý kolo, tedy každých nějakých 6 vteřin, by dostal zranění za 20. Což pokud to přeběhne za 20 vteřin, tak by dostal nějakých 40-50 zranění a pak by je zase mohl zregenerovat. I když, jak jsme se řekli, regenerace nepůsobí
pokud to dostal. Ne, tady počkat. Není ve slunečním světle, takže když se dostane do stínu, tak znova začne působit regenerace a nezregenerují se životy, pokud je to zářivý zranění nebo zranění ze svěcené vody. Ale zranění ze slunce je zářivý, asi bude, že jo? Jo, utrpí zářivý zranění, přesně tak, takže tohle sluneční světlo by se mu nezregenerovalo pomocí regenerace, že je zářivý. Tak, a pak tady máme legendární akce. Důležitá věc. Důležitá věc, protože na to se taky často zapomíná. Legendární akce neprovádíte ve svém tahu, ale v tahu jiných hráčů. Jasný? Nezapomínejte na to. Je to důležitý. Nezapomínejte na to. Protože proto je tady tato bestie, proto má nějakou nebezpečnost 13, protože upír a spousta dalších bytostí, které mají legendární akce, tak ve svém tahu dělají akce jako údery, vícenásobný útok, úder beze zbraně, zmámení, kousnutí, tohle všechno dělají ve svém tahu a potom hrajou hráči, ale upír nestojí a nečeká, až znova přijde na řadu, ale provádí legendární akce. Má dokonce 3 legendární akce, vybírá si z těch 3, které jsou tady dole. Najednou může použít samozřejmě jednu. A na konci tahu jiného tvora. Ne na svým. Na konci tahu jiného tvora. A na začátku svýho tahu si obnoví všechny utracené legendární akce. To znamená, abychom to řekli podrobně. Přesně tak, Drákula neznámá legenda, utíkal před světlem. Ona většina těch upírů jako mytologicky je prostě alergická na sluneční světlo. Legendární akce. Hraje upír. Udělá svoji akci. Například útok. Potom hraje některý z hráčů. Až ten hráč dohraje, tak na konci jeho tahu může upír udělat jednu z těch legendárních akcí. Potom hraje jiný hráč. Na konci jeho tahu může upír udělat znova tuhle legendární akci. Potom hraje jiný hráč. Upír může udělat třetí legendární akci. Potom hraje čtvrtý hráč. A pak je na řadě upír. Jemu se obnoví všechny ty legendární akce. Udělá svoji klasickou akci. A pak zase může v celém tom kole po tahu každého z těch hráčů udělat tu legendárku. Takže ve chvíli, kdy tady vezmeme upíra, tak on může ve svém tahu udělat vícenásobný útok, takže zaútočí dvakrát úderem beze zbraně a potom jako legendární akci může použít úder beze zbraně. A to 3x. Takže upír zaútočí, nebo může zaútočit úderem beze zbraně 5x, 2x ve svém tahu a 3x jako legendárka, 5x v každém kole. V každém kole 5x upír může zaútočit. Nezapomeňte na to. Takhle fungují legendární akce. I u draků a u všech ostatních monster, který mají legendární akce, tak se hrajou mezi tahama těch ostatních hráčů. Upír teda může použít 3, ty se mu všechny obnovějí. Jedna z nich je pohyb, takže se pohne až svou rychlostí, aniž by vyvolal příležitostní útoky. Takže je dobrý s upírem se pohybovat v rámci tahu ostatních hráčů, jako legendárky. Pak ten úder beze zbraně, jak jsme se o tom teďka bavili. A pak je tady kousnutí, ale kousnutí jako legendárka stojí 2 akce. A protože máte 3, tak to uděláte jenom jednou. Protože pak vám zbyde jenom jedna akce a to buď uděláte úder beze zbraně, anebo pohyb. Jo? Takže, ale můžete třeba tímhle způsobem to nakombinovat. To znamená, že ve svém tahu zmámíte nějakého hráče. Ve svém tahu jako akci dáte zmámení. Potom, kdy bude zmámený, hraje jiný hráč. Na konci tahu jiného hráče vy uděláte legendární akci pohyb, přesunete se k tomu zmámenému
buď už je to konec jeho tahu, protože hrál teďka ten zmámený, anebo je na řadě až jako poslední. Potom hraje jiný hráč a na konci toho jiného hráče použijete legendární akci kousnutí za dvě akce a kousnete toho zmámeného. Buď dřív, než přijde na řadu, anebo potom, co zrovna odehrál. Jo. Takže tímhle způsobem se s tím fakt dá pracovat. Nezapomínejte na to. Dělejte to zajímavý, ten souboj. Něco, co ty hráči nečekají. Jo, věřím tomu, že hráči, kteří na tohle nejsou zvyklí, tak budou vyděšený z toho upíra. A to je dobře. Vy chcete, abyste v upířím dobrodružství hráče vyděsili tím, co ten upír umí. Takže oni prostě naběhnou, upír zaútočí dvakrát pařátama a hráči si řeknou, a to je zívačka, dva útoky, to dáme, toho rozsekáme. Přiběhnou k němu, první z hráčů na něj zaútočí, sekne ho a najednou se upír pohne. Co se sakra děje? Jak to, že se hejbe? Teď není na tahu. Jak může dělat pohyb? A najednou další je zmámený. A najednou k němu přijde. A najednou ho kousne. Jak to dělá? Jo? Prostě vznesete do toho souboje chaos, který tam chcete, když hrajete za upíra. Chcete chaos. Chcete, aby ty hráči nevěděli, co se stane. Aby nevěděli, která bije. Co dělá? Co všecko ještě zvládne? Co umí? Jako, jak to, že hraje mezi našima tahama? Teď nemůže mi tolik. Jo? Najednou začnou přemýšlet, najednou musí úplně změnit svoji strategii. Třeba jsou zvyklí na nějaký pořadí v souboji, třeba vědí, že vždycky první útočí, nebo první hraje, mají třeba domluvený pořadí v souboji. První hraje klerik, sešle požehnání, útočí barbar bez hlavě, jo, a mají domluvenou nějakou strategii, která jim funguje na monstra, a nebo ten upír, tím, že začne používat legendární akce, tak jim to totálně rozseká. A najednou musí začít improvizovat, měnit strategii. Mějí domluvený komba, řešit úplně jiný kouzla a tak dále a tak dále. Jo? Takže to je za mě prostě paráda a proto já tyhle dlouhý statbloky mám rád. Nemusí být takhle dlouhý, ale mám rád statbloky, který prostě mi dávají tyhle ty možnosti se s tím takhle vyřádit pravidlově. Jo? Že to nemusím cucat z prstu, co všecko ten upír udělá a být nefér, ale mám tady prostě pravidla, který mi tyhle možnosti dávají a je to paráda. Takže za mě tohle je jednoznačně super. A i díky tomu upíři podle mě patří k těm jako nejlepším monstrům v D&Dčku, protože můžete ty souboje udělat fakt zajímavý. Fakt hustý. A pak tady máme upíří z Plzence, což je ten z Plzenec, který bude mít trošku jemnější variantu, takže tady už jenom v rychlosti, nemrtvej, o jedna nižší obranný číslo, o něco málo méně životu, asi o třetinu, nižší záchranný hody, klasicky stejná odolnost, nebezpečnost méně než poloviční, regenerace funguje taky, ale obnovuje si pouze 10 životů, šplhá po čem všem, po čem se mu zachce, upíří slabiny jsou v podstatě úplně stejné jako ty, co jsme teďka probírali, zranění dostává taky 20 a zářivý taky 20, takže zranitelný je úplně stejný jako upír. A ty akce tady má taky stejný. Vícenásobný útok, drápy, trošku menší zranění a pak tady kousnutí. U toho upířího z Plzence vlastně to kousnutí funguje hodně podobně. Maximum životu se taky snižuje, nicméně pokud snížíte maximum životu na nula, tak cíl pouze zemře a není tady nic o tom, že by se obnovoval jako další upíří splozenec. Jo? To pouze platí u toho upíra nahoře. Takže upíří splozenec je v podstatě taková jemnější varianta, nějaký drobný rozdíly, ale není jich moc. A myslím si, že když tam budete mít upíra a k němu nějaký třeba tři jeho splozence a každý bude používat tyhle věci a ten upír ještě mezi ním ty legendárky, tak to může být epická bitva, která jako bude fakt hustá, která se bude měnit. A nebude to nuda, nebude to stereotyp. Každý kolo prostě bude napínavý, zajímavý. Dá se s tím krásně pracovat. Nezapomeňte ještě pracovat s tím, že upír se třeba promění v netopíra, vyletí na balkon, ze zhora z balkonu, kam na něj družina nedošáhne, tak se pokusí někoho zmámit, jo, do 6 sáhů. Bude 4 sáhy nad ním na nějakým balkonu. Zmámí ho, pak sletí dolů. Tam použije legendární akci kousnutí na zmámenýho, jo, a dá se s tím fakt jako makat dobře. Tak a pak tady jsou upíři válečníci a sesilatelé kouzel jako nějaký varianty. Pokud byste chtěli něco prostě udělat zajímavějšího, hustějšího,
což za mě rozhodně bude super. Když nebudou tři upíří z Plzenci, ale bude jeden klasický upíří z Plzenec a pak tam bude jeden válečník a jeden nějaký sesilatel kouzel, aby zase ty tři upíří z Plzenci měli každý trošku jiný varianty vlastnosti, aby s kým ta družina musela nějakým způsobem pracovat, tak to bude za mě rozhodně paráda. Takže můžete udělat upířího válečníka celkem snadno, plátová zbroj prostě obraný číslo 18, to znamená, že mu tady jenom tu obraný číslo zvednete o 3 nahoru, obouruční meč, takže bude místo drápama útočit obouručním mečem s klasickýma hodnotama, jaký má obouručák, tady je máte napsaný, plus 9 k zásahu, seční zranění 2k6 plus 4, nebezpečnost 15 v tuhle chvíli, což je teda víc než samotný upír. Jo, takže možná je to není jakoby upravený upíří z Plzenec, ale spíš upravený jako klasický upír. Takže možná spíš to bude upír nabušený a ne upíří z Plzenec nabušený. Omlouvám se, tohle bude moje chyba. Myslel jsem, že byste takhle mohli vylepšit toho upířího z Plzence, když to bylo tady u něj, takže jsem si to mylně spojil. Nicméně o to je to zajímavější, že vy vlastně toho hlavního záporáka upíra můžete udělat buď klasického upíra, anebo jako Drákulu, válečníka ve zbroji s mečem, anebo jako upíra mága, což může být taky hustý. Tak, nebezpečnost 15, má teda vícenásobný útok a útočí mečem. A některý mají teda kouzla, takže bude mít navíc ještě sesílání kouzel. Ke všemu ostatnímu, co má upír, tak bude ještě smažit kouzla, což bude vůbec jako ultra zabiják. Jo, proto taky ta nebezpečnost 15, záchrana kouzla 16, to se dá, to není tak zlý, kouzla plus 8, to se taky jako relativně dá, protože třeba útoky zbraní jsou plus 9, takže to je o něco slabší, a má připravený kouzelnický kouzla. Kejkle, mágova ruka, to jsou věci, které bych používal už třeba jako šlechtic, aby si tím způsobem nějakým jakoby způsobem pomáhal. Porozumění jazyku mě přijde zbytečný, já se bych tady trošku ty kouzla upravil. Spánek rozhodně super, poslat družinu uspat je paráda, oblak mlhy taky dobrý. Mrazivý paprsek, něco na dálku na zranění. Odhal myšlenky je taková klasika. Může být pěkná sviňárna, když se bude družina chystat na upíra, on jim bude odhalovat myšlenky. Porif větru, zrcadlový obraz, je taky dobrá sviňárna. Oživ mrtvýho, uvrhní kletbu, nezískytelnost, mocná neviditelnost, hniloba, podrob osobu. Víte, že on tady nemá moc útočný kouzla. Má spíš takové věci užitkový, užitečný a aby si tu družinu nějakým způsobem trošku manipuloval. Jo? Spánek, odhal myšlenky, kletba, podrob osobu. Jo, takže v podstatě útočný kouzla, který vyloženě dají nějaký zranění, tak je hlavně ten mrazivý paprsek jako trik. A abych nekecal, tak se radši kouknu sem. Máme tu mrazivý paprsek, tak ten dává nějaký 1k8 a ještě zpomalí nepřítele, cíl, což je super, to je dobrá věc. Jako trik se to hodí. Oblak mlhy, tam si právě myslím, že to je jenom jako oblak mlhy, že to nezraňuje. A nerad bych kecal. Jo, oblak mlhy je jenom mlha. Hůzky zahalená, což je věc, kterou může udělat právě třeba na slunečním světle. Když bude sluneční světlo, tak vyvolá oblak mlhy a bude to zahalená oblast a teoreticky by jako to sluneční světlo mu nemělo vadit. Poryv větru. Si nejsem jistý, jestli je jenom poryv větru, anebo taky aspoň něco zraňuje. Ne, není to zraňující, tak to jsem si myslel. Takže poryv větru jenom jakoby může někoho posouvat. Oživ mrtvýho, uvrhní kletbu, neziditelnost, mocná neviditelnost, takže hniloba je v podstatě jediný kouzlo, který je skutečně velký, silný a zraňující. Tři pozice hniloby. Hniloba tam má několika osmiček, ne, jestli se nepletu. Hniloba 8k8. Nekrotický zranění 8k8, tohle je skutečně kouzlo, který dává docela brutální damage. Takže rozmyslete si, aby jedinou hnilobou 8x8 64.
V podstatě on může třikrát seslat hnilobu, takže během tří kol je schopný ubrat skoro 200 životů družině. 8x8 64 x 3, to je nějakých 192. 192. 192 životů, necelých 200 životů, takže pokud máte v družině, pokud nejsilnější borec v družině je nějaký barbar, který má třeba 140 životů a je tím hlavním tankem družiny, tak tenhle upír je schopný během tří kol ho zabít. Jo, takže dávejte si na to pozor, abyste fakt jako tu družinu nerozsekali, protože potom zbytek družiny už ten upír jako domlátí třeba těma rukama nebo zmámením nebo tak podobně. Jo, tak jenom na tohle dávejte pozor, aby to nebylo až moc silný. Tak, to by bylo všecko pro dnešek. To by bylo všecko k upírům. Doufám, že vás to bavilo. Jo, postavy musí občas umírat. To s tím naprosto souhlasím. Jenom si nemyslím, že je dobrá varianta vrhnout na ně bestii, která nejsilnějšího z nich sejme během tří kol. Ale samozřejmě, pokud čtvrtý, pátý, kolo, šestý někoho domlátí úplně na nulu, pořádku. S kým problém nemám. Jo, určitě to nesmí být v jednom nebo ve druhém kole. To třetí je takový hraniční. Ale je to nebezpečnost 15, když bude družina na 15. úrovni, tak tam už ty barbaři, nějaký válečníci, prostě mají ty životy celkem solidní. Jo, nemyslím, možná je k těm 200 už by se mohli i hejbat. Když mají štěstí a když mají vysokou odolnost. Jo, protože vlastně barbar má K12, když hází dobře, nějakých 15x12. 15x12 je 180, plus 15x5. 15x5 je 75. Pokud by měl odolnost plus 5, tak má dalších 75 životů. Takže to je 255 životů je schopný mít barbar na nějaký 15. úrovni. Samozřejmě maximum, kdyby furt házel ty 12. No. Což pravděpodobně házet nebude, ale k těm 200 by se mohl nějakým způsobem dostat. No. 150-180 životů je reálných. Takže pak by to už mělo smysl na tohle upírají. A hlavně tam není sám. No. Když tam bude k němu další bojovník, kouzelník, co bude smažit kouzla na dálku, tak ta družina jako toho upíra sejme. Ale ta hniloba je prostě silná. Já teda vůbec pochybuju o superhrdinskosti D&Dčka. Jo, protože tohleto, to co říkáš, to jsou záležitosti toho, jak to dělá PJ. To není o to, k čemu to vede D&Dčko. Jo, jasně, máš tam nějaký záchrany proti smrti, když seš na nule životů, OK, ale jako moje družina je na nule a v bezvědomí poměrně často. Nedávno jsme hráli one shot a tři hráči naběhli do místa, kde byli asi čtyři šakalodlaci právě, nebo něco takového, a všichni umřeli. Všichni tři hráči mrtví. Nemám pocit, že by D&Dčko bylo o superhrdinech. Zrovna já patřím k těm, kterýho ty, ne tak jako moc často, ale teďka v tom strádoví obzvlášť družina je zdrcená, zničená, byli závislí na koláčcích, měli snížené hodnoty, nevýhody skoro na všecko, chcípali tam, zdrhali s posledníma životama, aby vůbec přežili. Takže jako u mě zrovna D&Dčko patří, ano, je to sice epická fantasy, u mě je toho spoustu, ale co se týká životů a úmrtnosti, tak moji hráči přemýšlejí v každém souboji. Takže nepřemýšlet a stačí rubat rozhodně, jako by u mě nefungovalo a první, druhý souboj by je pozabíjel, takže a hraju D&Dčko. Jo, fakt záleží na tom, jak si to pojme ten PJ. Jak pojme PJ i ty statbloky, i nějakou tu superhrdinskost. Jo. Takže tak, dneska si myslím, že to bylo hodně výživný, že jsme to hodně zvládli probrat u těch upírů. Kdo jste mě sledoval od začátku, tak víte, že jsme probrali historii upírů, spojitost upíru s českýma dějinama, což si taky myslím, že bylo docela zajímavý zjistit, jak hrabě Drákula souvisí s mistrem Janem Husem. A pak jsme si popovídali o filmech, které vás můžou inspirovat k tomu, jak hrát tyhle ty D&Dčkový dobrodružství, nebo jakýkoliv upíří dobrodružství, nemusí být D&Dčko. Prostě tyhle ty hororovky, tak kde načerpat inspiraci v jakých filmech.
Teď jsme probrali upíry v tom DNIčku, jak s nima pracovat. Takže dejte vědět, když tak na Discordu nebo někde v komentářích pod videem, až bude na YouTubeku, jaký další monstra by vás zajímaly, co tady mám rozebrat. Máme za sebou likantropy, upíry. Nezapomeňte, že na Imagu máme nějaký merch, který můžete koupit a podpořit tenhle kanál. Že tady můžete dát donaty někde dole pod videem, že funguje Patreon a startovač. A že mě můžete sledovat na Discordu, nebo na Discordu si se mnou můžete povídat, sledovat mě můžete na Instagramu, na Facebooku. Pokusíme se trošku s bojovýma uměníma rozjet i TikTok. A jinak se uvidíme zase tady za týden ve středu v 9 hodin. A můžete pokládat otázky a psát si o čemkoliv, co vás zajímá se mnou. Rád vám na cokoliv odpovím. Tak se mějte krásně a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa.